děkuju, že jste nás sem s panem Uvirou pozvali. Já bych vám rád představil pana Uviru, pan Jan Uvira, přátelé. Taky bych vám chtěl představit člověka, který už se sám připomněl, je to náš pan zvukař, pan Michal Bruna. Mám to, abyste tady byli ideálně skupinka, takže kdybyste tady byli všichni najednou, tak by to nedopadlo dobře, nehledě na to, že by se zdvihla hladina rybníka, možná by to tady zatopilo přilehlou vesnici. Například je skladba, kterou jsem složil společně se svým kamarádem Honzou Maxiánem. Text ji napsala moje bývalá přítelkyně, tudíž i ta skladba jeden čas byla bývalá, protože ta současná to nelibě nesla, že jsem zpíval text té bývalé, ale já jsem jí potom velmi ultimativně nařídil, že tu píseň chci zase hrát, prosím, a ona souhlasila. A veces mucho, a veces contigo mucho, a veces lloro, a veces lloro. Chceš odejít? Tak pověz, v čem to spočívá. Nechci být sám, vždyť za čím byli jsme my dva. Tak prosím, řekni trochu víc, jsem ten, co chladné ruce líbá.
měl symbolicky spojit tradici cisterciáckého řádu s atributy Jana Nepomuckého. Spojnicí všeho se stala hvězda. Hvězdy nalezneme nejen v geometrii stavby, ale všude kolem nás. Jak se Zelené hoře přezdívá, po dostavění i hned začíná přitahovat davy poutníků, které přicházejí uctít památku Jana Nepomuckého a žasnou nad genialitou klenotu žďárské krajiny. Nejslavnější poutního kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře. Naše společnost si začíná více uvědomovat potřebu zachování národní kultury a identity a necelý rok po sametové revoluci se připojuje tehdejší Československá federativní republika k úmluvě o ochraně světového kulturního a přírodního dědictví. Novou památku na seznam UNESCO. Snaha je úspěšná a roku 1994, tedy před 30 lety, se stává poutní kostel svatého Jana Nepomuckého památkou světového dědictví UNESCO. Přes 300 let, co byl náš poutní kostel dostaven. Pamatuji již mnohé a cesta to nebyla jednoduchá, ale stále zde stojí a plní účel, kterému byl vystavěn. Dnes je tomu již 30 let, od doby, kdy byl zapsán na seznam světového dědictví UNESCO a mohou jej obdivovat nejen místní, ale turisté i poutníci z celého světa. S láskou o něj pečujme a doufejme, že jeho cesta bude ještě dlouhá staletí pokračovat a nebude zapomenuta.